My máme nejrůznější zdroje, které znečisťují naše zdraví a naše tělo. A patří mezi ně především ta chemizace, která je kolem nás, ať už jsou to pesticidy, herbicidy, fungicidy nebo chemické nátěry. Ale také tam patří celá řada plynných exhalátů, které denně dýcháme na ulicích z výfuku. Někteří si tam ještě přidávají další z tabákového kouře, tam se nachází až kolem 4000 toxinů, nikotin, dehet, benzopyren a podobně. Víte to, že když sníte 60 gramů, nebo když sníte, když sníte 10 deka nějakých uzenin, tak je to, jako byste vykouřili 60 cigaret. A grilováním si ještě přidáváme ten benzopyren a dehet a podobně. Děkuju. No a také máme nejrůznější průmyslové produkty, které se vyrábí v stavebnictví, jako je cement, který obsahuje chrom, nebo asbest, radon, nikl. Všechny tyto látky nás ovlivňují, protože žijeme v jejich prostředí. A také kosmetické, bakteriální nebo fungicidní substance nám mohou škodit, protože nám vybíjejí naši vlastní ochranou mikroflóru a můžeme na ně mít celou řadu reakcí kožních. 20% lidí se vrací zpátky do nemocnic s celkovou nebo částečnou kožní reakcí na léky, takže léky jsou dalším zdrojem intoxikace, která nás zatěžuje, a nemluvě o interakci mezi jednotlivými léky a mezi tím, že když konzumujeme živočišnou stravu, tak tam máme velké množství těch toxických látek, protože se používají ve velkochovech antibiotika a jiné hormonální preparáty. No ale největší intoxikaci tvoří naše strava a to je vlastně kolem 60% našeho zdraví ovlivňuje naše strava. A tam především jsou to živočišné produkty a ty jsou v podstatě 14x více kontaminované než produkty rostlinné. Co tedy navíc nám hrozí nebo nás ohrožuje, jsou přísady v potravinách, kterým říkáme aditiva. A aditiva mají údajně zlepšit kvalitu chuťovou a barevnou a vlastnosti a té textury. A přesto všechno jsou pro nás velmi nepřirozené. Mnohá z nich, některé jsou přirozené látky. Člověk je vlastně jediný tvor, který svou stravu dříve než ji sní, taky zbaví výživných látek, pak je chemicky načančá a zabije všechno živé a pak ji teprve sní. Takže onkologové nám doporučují, že bezpečné množství chemických látek v našich potravinách, bezpečné množství aditiv, je tedy nulové. Víte, že se ta bezpečná dávka určuje podle toho, že se vlastně zvířatům, například psům, dá nějaký ten toxin a pokud ho ještě jsou schopni tolerovat, tak ta dávka, kterou tolerují, se vydělí s tem a to se považuje za bezpečnou hranici u člověka. Ale můžeme říci, že člověk má stejné trávení jako pes? Vůbec ne, protože například zvířata tolerují smrtelné jedy mnohdy lépe. Například morče můžete krmit strychninem a nic se nestane. Ovce zase arzénem a pochutnají si, nic jim nebude a králici klidně můžou spolíkat jedovaté houby. Pes má 20x větší toleranci na toxiny než člověk. Takže nemůžeme říci, že ta aditiva, která se všeobecně používají, že jsou pro nás bezpečná. Navíc tam dochází k takzvanému synergickému a kumulativnímu efektu. Synergický to je takový, který se násobí vzájemně, jedna látka násobí účinek té druhé a kumulativní je, že se nasčítají. Jo? Takže když pak jíme různé druhy těch chemicky upravených potravin, oplatky, kečupy, nejrůznější párky a podobně, tak tam vlastně se nám to nasčítá. Takže právě proto je nejlepší jíst přirozenou stravu, která navíc obsahuje, víte, jakou detoxikační složku? Nerafinovaná natural strava obsahuje? Vlákninu. Slyšeli jste něco o vláknině? Jak působí jako co? Přesně tak, jako detoxikace a vlastně stahuje toxiny z těla. Také červená řepa má úžasné detoxikační prostředky a víte, že letci, kteří lítali hasit nad Černobylem, tak ti, kteří nepili červenou řepu, tak onemocněli na rakovinu a ti, kteří pili šťávu z červené řepy a jedli červenou řepu hojně, tak ty vlastně se zachránili. Taky kůra z bobkového listu má detoxikační účinky a já neříkám, aby jsme ji
pili místo jídla, ale každopádně je dobré dávat si detoxikační bylinky do jídla a mezi ně patří například kopřiva, kmín, určitě jste slyšeli, že kmín detoxikuje taky, prosím, pioní, to nevím, co je polský, kurkuma, děkuji, kurkuma, aha, a černý bez, určitě budeme ještě mluvit o některých bylinkách. Takže to jsou detoxikační koření a také existuje detoxikační masáž medem, která nám uvolňuje toxiny, a to z hloubky tkání i orgánů. Provádí se velice jednoduše, že si na to místo, kde je bolest, kde prostě chcete detoxikovat, to mohou být třeba klouby, nebo to mohou být záda, tam, kde se nám usazují často ty spazmy. A vylejeme si tam olej, je lepší, když to je takový tekutý olej a tekutější, jo? Nebo si ho můžeme trošičku rozehřát v teplé vodě, ne víc než 40 stupňů, med. Já jsem řekla olej, a tak to je dobře, že nespíte, takže olej, to je ne, ale med, ano. A vlastně ten med si nalejeme na toho pacienta a potom děláme poklepy, kterými se snažíme ten med odlepovat od toho pacienta. Ze začátku to půjde hladce a masáž bude opravdu jenom poklepová, ale po čase už to bude taková odlepovací masáž, kdy už se vám to bude trošičku vytahovat i ta kůže a po dalším čase ten med zbělá úplně a budete vidět na něm takovou šedou špínu. Jo, jako ty toxiny, které vytahujete, jak se ta tkáň vlastně pročišťuje. A je to vynikající na vápenaté usazeniny v kloubech, na záda. No a tady ta masáž trvá asi tak 20 minut a ke konci těch 20 minut už to začíná hodně tahat a hodně bolet a lepit, tak ta bílá pěna tu musíme smýt, takže si vezmeme vlhkou utěrku, kterou vlastně namočíme celá ta záda a vytřeme do sucha. A dá se to opakovat vlastně tak dvakrát, třikrát týdně na klouby nebo na záda a je to velmi příjemná a užitečná masáž. Vůbec každá masáž, každý pohyb nám pomáhá detoxikovat se, protože se potíme, protože se rozproudí krevní oběh a ten odplavuje odpadní látky. A my jsme vděční, že Pán Bůh do nás vložil ten systém detoxikace automaticky, že? Na rozdíl od některých zvířátek, který holt ty toxiny zachovávají si. Můžeme si ale také udělat jarní detoxikační kůry a ty jsou velmi užitečné, protože během zimy jsme neměli moc vitaminů a důležitých látek, takže je dobré na jaře, když začnou pučet ty travičky, tak si nazbírat třeba pampelišku, jetel, sedmikrásky, kopřivy a opláchnout si je trošičku, může tam být potočnice, jitrocel, i naďky z petržele nebo celeru a vlastně si je opláchneme, pak si je trošku nakrajíme, dáme do mixéru s vodou, rozmixujeme úplně do hladka na hladionkou zelenou hmotu a tu potom přes plenku předsedíme a ten zelený nápoj pijeme. Je úžasný, plný enzymů a zároveň pomáhá dodávat ty důležité vitální látky proti únavě, důležité minerály a je dobré ho pít tak 10 minut před jídlem. Osobně, když jsem to poprvé vypila, měla jsem hodně velkou bolest hlavy, a ta bolest hlavy zmizela. Do 10 minut byla pryč. Je to úžasná síla tady toho zeleného nápoje. Dneska se... Protože nejsme kráva, nemáme tu knihu a ten bachor a všechny ty typy toho žaludku a my nejsme schopni strávit tu vlákninu jakoby z té trávy. Takže i kdybyste používali výhonky jetele, tak i to je úžasné, protože mají až o 150% více bílkovin než obilniny. A mají celou řadu zase sacharidů a enzymů a chlorofilu a také vápníku, aminokyseliny. Ale zase se to dělá tak, že se vyžvíká a ta šťávička a pak se vyplivne ta vláknina, jo, která už je vlastně bez chuti. A nebo si květy můžete také. Červený jetel má vůbec úžasné detoxikační schopnosti, a můžete z něho dělat čaj, anebo si je můžete klidně dávat do salátu nebo přímo jíst. A Ellen Whiteová často psala o čaj z červeného jetele, že je velmi
životodárný a velmi pročišťující a může se pít stále. Neexistují u něho čerství, klidně může být čerství. U bylinek platí to, že pokud je používáte čerstvé, tak jsou méně koncentrované. Jo, protože sušené jsou více koncentrované, můžete jich dát méně. Čerstvých, když vaříte čaj nebo děláte cokoliv, musíte dát více, protože obsahují více vody. Pojďme si ale povědět něco o unikátním detoxikačním přírodním prostředku, který má název dřevěné neboli rostlinné uhlí. Víte, už v 16. století známý francouzský chemik Bertrand si kladl otázku, jak je to možné, že tady tahle černá látka dokáže nám tak pomáhat při našich různých zdravotních problémech. A tak vytvořil jeden pokus a zjistil, že úžasně absorbovalo různé toxiny. A potom už si byl tak jistý, že přestoupil před Francouzskou akademii věd a snědl desetinásobnou smrtelnou dávku strychninu. Tak to bychom mu nikomu nepřáli, že? Ale on přesto přežil, vůbec nic se mu nestalo, protože to zapil dřevěným uhlím. A vlastně tak dokázal před veřejností, že tento lék je unikátní detoxikační prostředek. Co to vlastně je? Máme dva druhy toho uhlí a to jedno se jmenuje Carbo animalis, tedy živočišné uhlí, a to druhé Carbo vegetabilis, tedy rostlinné uhlí. To živočišné má asi jenom 11% toho detoxikačního uhlíku a uhlík ten vzniká spálením jakéhokoliv organického materiálu, takže on je právě tím, co na sebe navazuje ty toxické látky, ale v tom živočišném uhlí, které vzniká spálením krve, kostí zvířat, tak tam hold vznikají ještě jiné karcinogenní substance a přesto všechno nám to uhlí zabralo. Že jo? Když nám maminka dávala i živočišné uhlí, tak zabralo. Ale daleko výhodnější je konzumovat jaké? Rostlinné uhlí, protože to obsahuje 90% toho absorpčního uhlíku a tudíž má daleko větší schopnost pohlcovat jedy z našeho organismu. Vyrábí se tak, že si můžete vykopat díru na zahrádce, asi půl metru nebo méně než půl metru, a si uděláte takový táborák, několik špalků, které zapálíte a ve chvíli, kdy budou prohořívat, ale nebudou ještě popel, budou takovými černými ohořelými špalky, tak dáte nahoru na tu díru plech. A ten plech ještě na něho můžete naskládat ty drny, které jste vyhrabali z té půdy, abyste vytvořili vákuum. No a samozřejmě ve vákuu oheň nemůže dále hořet, takže to dohoří, prodoutná to. A druhý den, až to vychládne, tak to vyděláte, rozboucháte to v nějakém pytlíku a potom ještě ty malé drobné černé kousíčky dáte do mixeru a rozmixujete na sucho. A vznikne vám lehoulinký černý prášek, který hrozně rád lítá, takže prosím vás hlavně zavřete ten mixer, když budete mixovat, jinak budete mít všude vymalováno. A vlastně tady toto rostlinné uhlí se potom skladuje v nějaké vzduchotěsné lahvičce v doma a je dobré, aby bylo součástí každé lékárničky první pomoci. Máme různé formy. Karinka má dotaz? Je lepší tvrdé dřevo. To znamená vrba, buk, jo? Vyšeň. Prosím? Doporučovali nám vrbu, tak nevím. V podstatě to můžete udělat z jakéhokoliv dřeva, jo? Jenomže prostě z toho tvrdého to bude ještě koncentrovanější. Jo? Aha. Dělá se proces aktivace, ten probíhá průmyslově a vlastně to je bez přístupu vzduchu, kdy se to uhlí pálí. Vy si to vlastně můžete také doma imitovat tak, že si vytvoříte rošt, na ten rošt si dáte venku někde na ohniště nějaký litinový hrnec silný, nedělejte to v normálním hrnci, to byste zničili. A do toho litinového hrnce dáte taky špalky dřeva a necháte to tam hodně dlouho a ono se vám také z toho, z těch špalků vytvoří vlastně uhlí. Jo? Ale je to dlouhodobější proces. No a my samozřejmě průmyslově si můžeme za teploty 900 stupňů Celsia vytvořit aktivované uhlí,
To znamená takové, které je 4x více účinnější, než je to uhlí po domácku vyrobené. Tam se potom stříkoje nakonec pára, která ještě způsobí, že se více rozpraskají ty molekuly toho, nebo rozpraskají ty pory v té molekule a tudíž se zvýší několikanásobně více ta adsorpční plocha té molekuly. Máme různé formy, jak ho můžeme využívat. Je to například prášek, který asi nejlépe v našem těle se vstřebává a nejlépe pročišťuje. Pak jsou to tobolky, to je asi nejhorší verze, protože to je z želatiny živočišné a ještě navíc se nevstřebává v ústech, takže až v žaludku. A my chceme, aby co nejvíce, největší část trávicího traktu nám pročistilo to uhlí. Ideální teda, když to je ve formě vlastně toho prášku. A my si vezmeme polévkovou lžíci nebo čajovou lžíci a dáme si do malého množství vody, asi tak, jako když děláte sunar, tak rozmícháte malé množství prášku ve vodě a potom, až máte to v tom malém množství, no, tak to je ono a budu prát ubrus. Takže vypere se to normálně, je normálně. Tak, jakmile máte rozmíchané všude, nesmí plavat nic na povrchu. A jakmile máte dobře rozmíchané, tak potom doředíte to uhlí do celé sklenice. A takhle máte vlastně připravený nejlepší detoxikační nápoj, který se užívá mezi jídly, anebo také se užívá ráno na lačno. Chce se někdo hodně pročistit? Jo? Všichni máte zájem? Tak se musíte podělit. Ale radši nad umyvadlem, jo? Ano, to se může mezi jídly. Tam to nad umyvadlem rozlí, jo? A nepít ještě. Takže tobolky, přijdeme k tomu. Tobolky jsme si řekli, že nejsou moc dobré, ale tablety jsou vynikající. Tablety jsou vlastně slisované, takže drží ten tvar a vy si můžete dát za tvář a můžete je využívat vlastně k léčbě nachlazení. A dají se cumlat a vlastně nám detoxikují už dutinu ústní. Jak tedy to rostlinné uhlí funguje? Vědci si s tím stále dávají spoustu otázek a lámou hlavu, na jakém principu. Pravděpodobně je to na principu savé schopnosti těch kapilár a na principu změny elektrického náboje, kdy víte, že negativní náboje přitahují pozitivní, tedy ty toxiny. Někdo chtěl ještě to uhlí? A tudíž, čím, jak vidíte tu molekulu toho dřevěného uhlí s tím zvlněným povrchem, tak ona má tu schopnost to uhlí, teda ty toxiny pohltit a ve chvíli, když je chytí, tak je už nepustí. Víte, jak se říká tomuto chemickému procesu, když je chytí toxin a už ho nepustí? Adsorpce. Na rozdíl od absorpce, absorpce znamená, že chytí, ale může zase pustit ten toxin. Adsorpce znamená, že chytí a už nepustí. Takže to je dobrá zpráva, že nám Pán Bůh do přírody dal takový úžasný detoxikační prostředek a odhaduje se, že 1 cm krychlový dřevěného uhlí, tedy to je tak 1 čajová lžička, má schopnost detoxikovat plochu z 1 000 m². Jo? Tak to je úžasná plocha, že to je tak polovina fotbalového hřiště, takže je to úžasná plocha, kterou nám to dřevěné uhlí pročistí. Tady vidíte tu přípravu. Ve chvíli, když už to máte schlazené, potom, co se to uhlí vlastně připravilo, tak se rozbouchá kladivem nebo nějakou palicí v nějakém pytlíku a pak se rozmixuje na prášek. Jaké jsou jeho výhody? V podstatě je pro nás volně dostupné. Můžeme ho koupit dneska už v každé lékárně, když donedávna vás
poslali do drogerie, když chcete grilovat. Ale pozor, to uhlí z té drogerie to není to správné, protože tam jsou napuštěné látky chemické na zvýšení hoření a na to grilování. To uhlí je běžně použitelné, takže pokud ho máte sebou a je dobré ho všude sebou vozit na cesty, tak můžete se kdykoliv rychle detoxikovat. Blanka je nám příkladem. Doufám, že to přežila, když tady teďka nesedí. Jo, sedí tam, výborně, tak je to v pořádku. Je naprosto neškodné, takže nemusíte mít strach. Jediné, v čem je problém, je, že absorbuje opravdu všechny jedy, včetně léků. Tudíž pokud máme nějaké léky, drogy, na kterých jsme životně závislí, jako jsou třeba kardiotonika, tak musíme být opatrní a užívat to uhlí až tak 2-3 hodinky poté, co jsme užili ten lék, a je lépe se raději konzultovat s lékařem ohledně toho, kdy budeme to uhlí používat. Je vysoce účinné, takže můžeme si udělat nějakou takovou kůru, která bude třeba měsíční, a opravdu už to poznáme na kloubech a na orgánech, že se hezky pročišťujeme. Takže to dřevěné uhlí se dá použít vnitřně a vnitřně ho používáme tak, že ano, uděláme si teda v malém množství tak ona si dala dvě polévkové lžíce. Ona bude super zdravá, ne 500, ne 1000 metrů čtverečních, ale ona bude mít 2000 metrů čtverečních. Ano, úplně v klidu, protože tam není nějaká expirace. Pokud to držíte v vzduchotěsné krabičce nebo lahvičce, aby se nedostal tam vzduch, protože jinak on se deaktivuje tím, že ten vzduch vlastně pročišťuje také. Dává se třeba do ledničky na pohlcování pachu. Takže princip je, že ho užíváme mezi jídly, protože jinak by muselo detoxikovat všechny ty toxiny z jídla, nebo bylo by to složitější. A také používáme ho 2 hodiny po lécích minimálně. Vnitřně nám především slouží jako lék proti otravám, nejrůznější toxiny, ať už je to DDT, anebo, jak už jsme slyšeli, strychnin, arzen a jiné těžké kovy, rtuť, tak ho dokáže absorbovat. Absorbuje také například alkohol, ale tím nechci říct, abyste se slili a potom teda pili dřevěné uhlí. Jo? To je lepší se neslit. A další, nejsme každý den otrávení, že? I když se stane, někdy jsme, ale spíše častěji bychom ho využili pro střevní plyny, a tedy na dýmání. Může to být buď to z toho, že přejdeme velmi rychle na rostlinnou stravu a tím pádem máme příliš mnoho vlákniny, na kterou střeva nejsou zvyklá a chybí tam ty enzymy na jejich strávení, ty se vytváří až v průběhu 3 měsíců poté, co přejdeme na rostlinnou stravu, proto se doporučuje ten přechod postupný. Takže na odstranění tady té plynatosti, na dýmání a vůbec, když jsou nějaké křeče, bolesti bříška, většinou, když děti bolí bříško, tak do 5 minut mají pokoj, když si vypijí dřevěné uhlí. Další takový příznak je nevolnost nebo zvracení. Vůbec veškeré ty trávící problémy, ať už je to pálení žáhy, anebo těžkost po jídle, nebo třeba jsme snědli něco, co jsme nevěděli, že to je staršího data, tak je dobré okamžitě se detoxikovat. A pokud je nám nevolno, tak určitě vyvolat zvracení a poté vypít dřevěné uhlí. Jo? A potom zase je možné, že nás to bude ještě znovu vést ke zvracení, nevadí. Znovu vypijeme potom ještě trošku dřevěného uhlí, aby se ten žaludek uklidnil a pročistilo se tam všechno, co je vlastně špatného. Další problém, u kterého dřevěné uhlí je indikováno, je průjem. Průjem je příznakem čeho? Toho, že v těle je přítomen nějaký toxin. A pokud je v těle toxin, tak tělo ho musí okamžitě a rychle vyloučit. Nehledí na to, jestli to má strávený nebo nemá. Rychle to posílá všechno ven. A vlastně
když my vypijeme dřevěné uhlí, tak ten toxin je pohlcen, je chycen a už to tělo nemá důvod vyvolávat dále průjem. Že? Takže se detoxikujme. A proti průjmům samozřejmě, kromě otrav, můžeme používat to dřevěné uhlí také i na třeba špatný dech. Jo, pokud máme nějaký zkažený dech, možná, že něco není v pořádku v žaludku a podobně, tak pijeme dřevěné uhlí, které pročistí jak tu dutinu ústní, tak také i ten dech. Můžeme ho využít také třeba na čištění zubů. Místo pasty dáte si prostě do skleničky, necháte si zavíčkovanou a večer namočíte jenom vlhký kartáček trošičku a vyčistíte zoubky. Mhm. Zítra bude přednáška o Bangladeši, já jsem právě byl 2 měsíce v Bangladeši a říkal jsem si, proč, čím si ráno ty lidi na té jedné vesnici čistili zuby a bylo to právě to černý, to stejný umí, jo. Ano. Přesně tak. Když si čistíte zuby dřevěným uhlím, musíte mít to nejjemnější, jo? Ne nějaké hrubé, abyste si nepoškodili sklovinu. Ale úplně stejně se dá použít mořská sůl, která má taky detoxikační účinky. Stačí mít misku soli na umyvadle a máte pastu na 2 roky. Takže jakmile jsme zjistili, že třeba dítě snědlo nějaký babičiny prášky v domnění, že, že jsou to lentilky, okamžitě dáváme aspoň trojnásobně větší množství toho dřevěného uhlí a potom vypijeme další za 10 minut, další dávku a postupně si převezeme to dítě do nemocnice, kde v podstatě lékař jenom zjistí, že bude v pořádku, protože opravdu dřevěné uhlí je daleko účinnější než současné používané detoxikační prostředky v nemocnicích, takže je to úžasný lék, který máme. U dětí, pokud třeba jsou nachlazené, bolí je v krku, škrábe v krku, tak se dává poloviční dávka než u dospělých. Samozřejmě, pokud je to aktivované, tak o to menší množství můžete dát. Tady je to skladování, vidíte, že ve vzduchotěsné lahvi, aby se to nesnížila ta účinnost tím vzduchem. Zvracení už jsme si říkali, tady to už jsme si taky říkali. A můžeme také použít dřevěné uhlí vnějšně. To znamená, že budeme dělat určité zábaly. No a ty zábaly bychom se mohli naučit. Já jenom si tady vytvořím nějaký černý prostředí, aby to ten ubrus neodnesl znovu. Tak. Když pracujete s dřevěným uhlím, tak je dobré si například dát pod sebe noviny. Když děláte zábal, tak si vezmete misku. Do misky si dáte nějaké pojivo. Ideální pojivo je lněné semínko, které si rozmixujete na jemný prášek, aby došlo k tomu, že vám bude dobře držet vlhkost, protože vlhkost vlastně, nebo voda je tím, co nám pomáhá přenášet ty molekuly toho uhlí do tkání. Když máte aktivované uhlí, tak můžete použít 2 části toho pojiva a 1 část toho uhlí, protože tím, že je aktivované, tak vlastně nám má daleko větší absorpční schopnost. A vy jste si všimli, že já tady nemám lněné semínko. To je taková nouzová varianta, když děláte zábaly, můžete použít i třeba kaši. Může to být instantní kaše, do které prostě dáte vodu, nebo to může být kaše od snídaně, nějaké vločky, rozmixovaná rýže, těstoviny a podobně. Takže měli jsme 2 polévkové lžíce kaše a dáme 1 polévkovou lžíci toho prášku. Smícháme nejprve suché ingredience a potom nalijeme vodu. A tou vodou to rozředíme asi do konzistence zubní pasty. Lněné semínko má velkou schopnost absorbovat vodu, takže je možné, že vám to tak stuhne, že budete muset ještě více.
přidat vody, ale raději ze začátku méně, abyste zase to neměli moc řídké. Takže rozmícháme. Vidlička je na to lepší samozřejmě, protože vám to rovnoměrně promíchá. A my jsme se dostali do opačného problému, máme to moc řídké, takže ještě přidáme. Přidáme pojivo. Víte, že lněné semínko má protizánětlivé účinky. Je dobré ho používat také na detoxikaci. Když hovoříme o různých prostředcích pro detoxikaci, má protirakovinové účinky, má důležité omega-3 tuky, takže je výborné ho používat v naší stravě každý den, ale to podstatné je, že lněné semínko musíme používat vždycky čerstvě mleté. Protože když už je namleté delší dobu, tak už ten tuk tam oxiduje, stárne. A pokud bychom používali celé to lněné semínko, tak bychom zase nedostali ty živiny zevnitř z toho semínka. Takže vytvoříme si... Prosím? Ta se používá třeba proti průjmům, a nebo se používá proti kašli. Jo, že? Nám pomáhá proti dráždivému kašli. Takže máme utvořenou tu pastu a tady tuto pastu použijeme jako základ do toho zábalu. Zábal si vytvoříme tak, že vezmeme si nějaký igelit, ideálně takové velikosti, jako oblast, kterou chceme léčit. Třeba pokud máme bolavé koleno, artritidy na klouby, nebo pokud máme loket bolavý, tak, nebo pokud máme mandle zanícené, tak si ustříhneme takovou velikost, jakou potřebujeme na ten zábal. Na ten igelit, ten si dáme na spodek. Na něj si dáme ubrousek. Potřebuji vypnout větrák na chvíli. A ubrousky dáme raději dvakrát, abychom si vytvořili pevný základ, na který budeme roztírat vlastně tu pastu. A teď budeme roztírat ne úplně do kraje. Dáme si tu pastu do středu a rozetřeme ji tak přibližně 1 cm nebo 2 cm od okraje. Protože okraje budeme vlastně zalepovat. Vytvoříme si takový bezpečný zábal, který nám pomůže, aby nám ta pasta nevytekla a abychom neměli potom špinavé oblečení, abychom se nějakým způsobem nedostali do trapné situace, že jsme celý černí. A zároveň nám bude chránit kůži, aby celá nebyla černá a pigmentovaná od toho uhlí. Takže rozetřeme. Asi do takové vrstvy půl centimetrové. Všude rovnoměrně. A teď si vezmeme lepící pásku. Tu lepící pásku si nastříháme na velikost těch stran. A je dobré si ji někam nalepit, abychom mohli ji potom použít. Takže asi na velikost té strany. A potom ty kratší strany také změříme si. Vezmeme si další ubrousek a vytvoříme si vrchní vrstvu, která nás bude chránit, abychom neměli celou kůži černou.
A ten vrchní brousek dáme na ten černý zábal, na tu černou pastu. No a teď už nám nezbývá, než to zalepit tak, aby z těch okrajů ta pasta se nedostala. A to uděláme tak, že si ohneme ten okraj s tím igelitem, nebo ten igelit si ohneme na tu vrchní vrstvu s tím ubrouskem a zalepíme. Totéž uděláme na druhé straně. Ohneme si ten okraj toho igelitu nahoru na tu vrchní vrstvu s ubrouskem a zalepíme z druhé strany. Pak uděláme třetí stranu. Ohneme. Ten igelit se musí zahnout proto, aby nám nevytekla ta pasta ven. Je dobré, když si děláte tyto zábaly, abyste si jich nadělali více najednou, protože většinou jeden zábal vám nepomůže. Proto, abyste měli pomoc od artritidy nebo od různých zdravotních problémů, pokud je třeba nějaký orgán oslabený, zasažený intoxikací, třeba ledviny nebo játra, tak je dobré dát si minimálně kůru 20 tady těchto zábalů. Takže většinou si udělám pořádnou mísu toho těsta, té pasty, z toho dřevěného uhlí a pak dělám těch zábalů třeba 10 najednou a dám si je na mrazničku, do mrazničky, do mražáku, protože to lněné semínko má tendenci oxidovat, jak jsme si říkali. Jo? No a tak si vytvoříme zábal, který vlastně z jedné strany je plastik, igelit, a z druhé strany je ubrousek. Jo? A tím samozřejmě tím ubrouskem to dáváme na tělo. Jo? Z druhé strany by vám to neúčinkovalo. To neskoušíme. Tak. Potom zalepíme zdravotní lepící páskou. A ještě zabandážujeme elastickým obinadlem a necháme působit 8 hodin během spánku v noci. No a potom ráno, když to sundáte, tak zjistíte, že je to, že je tam cítit ten hnis, který vlastně se vytáhne, se vstřebá z té tkáně. A vyhodíme a zase večer, až si uděláme hygienu, než si oblekneme pyžamo, znovu nalepíme zdravotní lepící páskou a pak, pokud je to na těle, kde nemůžeme dát elastické obinadlo, tak použijeme nějakou přilnavou košilku nebo bodíčko, které nám to drží, nebo rolák, který nám to drží těsně na těle, aby došlo k nejlepšímu přenosu těch molekulárních částic. A ty se přenášejí prostřednictvím vody, jak jsme si řekli. Molekuly vody přinášejí dál to uhlí do krevního oběhu a pročišťují nás. Takže například v případě různých infekcí, jako jsou záněty, bercové vředy, můžeme používat tady tyto zábaly, ale můžeme je taky využít na oční a ušní infekce. Jsou nejrůznější záněty středního ucha nebo záněty v mozku, jako je třeba encefalitída, kdy máme jedinou cestu, kudy se můžeme dostat do mozku. Že? Přes tu tvrdou lebku to moc nepůjde. Takže jediné místo, kde je otvor do lebky, jsou oči. Oči, které krevní cestou nám pomohou dostat vlastně protizáněty, to protizánětlivé uhlí a ty jeho molekuly a vlastně pomáhají proti tomu zánětu mozkových blán. Ale určitě i dalo by se možná na páteř a na míchu a dávat ty zábaly. Takže to by se potom dělaly velmi malinké zábalky velikosti vlastně očí, takové malé čtverečky byste si nadělali
a vždycky každou noc byste si nalepili na oči. Má to bezvadnou výhodu. Vůbec nepotřebujete zatovat žaluzie. Máte tmu. Takže další použití je potom třeba při poleptání nějakými jedovatými látkami nebo píchnutí komárem nebo nějakým hmyzem. To vlastně vytáhne ten jed a přestane to svědit. O pavoucích jedovatých nebo harech tady u nás doufám moc slyšet nebudem, ale i v těchto případech je dokumentováno, že uhlí zachránilo nohu před amputací. A asi nejúčinnější forma, jak to uhlí používat, je koupel. A to koupel v asi 3 nebo 4 šálcích toho dřevěného uhlí. Nemusíte mít strach, dá se to hezky odstranit z té vany. A je to nejrychlejší pomoc třeba při akutním selhávání jater nebo ledvin, kdy víte, že naším největším orgánem je kůže. A prostřednictvím kůže se nám dostává do těla vlastně nejvíce těch molekul toho dřevěného uhlí. Daleko rychleji než přes trávící trakt, než se to vstřeba ve střevní stěnou, než se to dostane do krve, tak daleko rychleji se detoxikujeme prostřednictvím kůže. A tedy vlastně taková lázeň v dřevěném uhlí pomáhá hodně lidem, třeba kteří jsou zasaženi třeba závislostí na nikotinu nebo na drogách a chtějí rychlý detox. Tak přesně tak, nesmí se to dávat do otevřené rány, která je krvácející. Tam by se to mohlo dostat do škáry a vytvořit pigmentaci jako tetování. Ale pokud není žádná ranka, tak to uhlí se dá krásně potom spláchnout. Jo? Aspoň 30 minut až hodinu. Ideální je i hodina. Je to nejrychlejší vlastně detoxikace, jaká existuje, když třeba vás popíchají včely na větší množství těla, nebo třeba máte bolest kloubu na větší množství, tak je to vlastně tak účinné jako bahenní koupele. Můžeme také udělat zábal jednodušeji a to tak, že nepoužijeme ten igelit přímo, tak jak jsme si tady ukázali. To znamená, že bychom vlastně ten zábal nedávali takto už jenom na tělo, ale udělá se těstíčko bez toho pojiva, jenom vodička a to uhlí. A tady to těstíčko, což je v podstatě jenom takový písek z dřevěného uhlí, naneseme na ubrousek. Z druhé strany přilepíme a položíme na tu, jakmile to přilne trošičku, položíme na tu bolavou tkáň, to může být třeba hnisající tkáň, bolavé klouby nebo orgán, který je oslabený, a dáme potom folii jenom strečovou a na to dáme elastické obinadlo, aby to drželo. Já osobně nejsem moc příznivec toho, aby ta folie byla na tom celém těle, kde zrovna být nemusí, protože se nám to tam zapařuje a celých 8 hodin to nedýchá dobře, že? Takže proto si myslím, že tady tato varianta je jakoby zdravější, jo? Ale samozřejmě, pokud potřebujete rychlou pomoc, tak i takhle s tím ubrouskem je to rychlý. Jo? Na třeba jenom na 20-30 minut, když si potřebujete rychle udělat nějaký ten zábal. Potom to sundáme ráno a vyhodíme a budeme cítit, že to absorbovalo ten hnis. My už jsme si říkali, že vnitřně tedy to použijeme na trávicí problémy, na otravy, nejrůznějšími jedy, ale také jiné zdravotní potíže. Třeba to trošku snižuje hladinu cholesterolu a krevního cukru. Nebo u anémie, u rakovin se dá použít to dřevěné uhlí, protože vytahuje jedy, tu chemoterapii. U otravy krve nebo u zranění, u žloutenek. Doktorka Trašová to úspěšně použila, když měli děti novorozeneckou žloutenku a vlastně ani jim nebylo potřeba vyměňovat krev. Při různých zánětech, i v ústech, zánětech zubů a podobně, tím nechci říct, si nechoďte k zubaři, jo? A jenom žmoulejte si dřevěné uhlí.
To ne, ale je to jako by taková první pomoc, jo, než se dostaneme k zubaři. Můžeš buď to tu tabletku k tomu zánětu si dát, anebo popíjet a mít to v ústech. U horečky, někdy také u bolestí hlavy a vůbec po chemoterapii je to velmi dobré na pročištění, protože ty toxiny jsou opravdu, a je jich tam hodně, že? No a v podstatě v ústech už jsme si říkali pro špatný dech, bolesti v krku, tam je vůbec nejlepší použít tu tabletu. Tak jako jsme si říkali, u česneku sloupaneme z té tvrdé slupky a dáme za tvář, tak to stejné se dělá s tou tabletkou toho dřevěného uhlí, dáme za tvář a vlastně necháme jenom cumlat a jak sliny stékají dolů, tak ty detoxikační molekuly toho uhlí čistí mandle. No a vnějšně buď to ta lázeň, jak jsme si říkali, 2 až 5 hrstí, pokousnutí hmyzem nebo u akutních nemocí jater, ledvin, zánětů jater. A zábal, ten používáme třeba i u problému s dělohou nebo s záněty nejrůznější, u artritid, hnisající a pohmožděné rány, takže tam dochází k daleko rychlejšímu poranění u těch různých třeba i pohmožděnin, daleko rychleji se to uzdraví. Můžeme ale také používat klistýry z dřevěného uhlí, kdy si uděláme nálev, převařená voda, do toho 2-3 polévkové lžíce toho dřevěného uhlí a potom vlastně děláme takzvaný zadržovací klistýr, který působí léčebně na střeva, pročistí tu střevní stěnu a potom se samozřejmě potom se pročistíme. A tak jeden denně, ale možná, že ani to ne, aby to nedošlo k návykovosti, možná jednou, 2 litry, ano. Jeden za 2 dny by si myslím, že by mohlo být pro ty střeva úžasné. Tak 3-4 polévkové lžíce. Studený je proti průjmu, teplý je terapeutický, že? Jak jsme si říkali. A dřevěné uhlí v podstatě nemá vedlejší účinky. Má úžasnou schopnost nás pročistit, pomáhá nám nejenom proti průjmu, ale pomáhá nám i třeba proti zácpě, takže se zlepší vlastně činnost střev, pročistí se ta střevní stěna a vlastně dřevěné uhlí nám pomáhá také i v vůbec čistější krvi a čistější myšlení. A jsou ale určité případy, ve kterých bychom neměli to dřevěné uhlí používat, anebo měli být opatrní. A to je třeba, když dostatečně nepijeme. Může nám způsobit zácpu jenom v takovém případě, že bychom si třeba jenom polkli ty tobolky nebo polkli ty tablety, ale nezapili vodou. Už jsme si řekli, že hlavní prostředek, který přenáší ty molekuly toho uhlí do těla, je voda. A pokud bychom nepili, tak ono to tělo musí si využít vlastní vodu a tím pádem my jsme dehydratovaní a budeme mít zácpu. Takže důležité je s uhlím vždycky dostatečně pít, dobře ho zapít. A léky už jsme si říkali, že tam musíme vždycky až 2 hodiny po užití léku, až po tom, co se vstřebají. A co se týká vdechnutí, buďte opatrní, protože může právě to dřevěné uhlí, když bychom to dobře nerozmíchali, tak ho můžeme vdechnout a strašně se zakašláme, budeme mít plíce jako horník černé, takže opatrně, aby jsme to měli dobře rozmíchané. Může se stát, že někdo po tom dřevěném uhlí začne zvracet. Jo? Třeba děti nesnáší takovou černou barvu, anebo prostě někdo má slabý žaludek a nesnese to. V takovém případě můžete to uhlí, jak jste ho rozmíchali, tak nechat klesnout na spodek a vytvoří se vám znovu průhledná voda. Říkáme tomu odstátá voda a vlastně vypijete jenom tu vodu bez toho spodu, bez toho písečku. A to je velmi dobrá třeba při peptických vředech, aby nás to nedráždilo, nebo u koliky, a nebo u toho zvracení, nebo pro děti, které třeba nejsou ochotní jíst to černé.
Ellen Whiteová napsala, jedním z nejúčinnějších léků je dřevěné uhlí jako zábal. Nejlépe s odvarem z vodilky. My takovou bylinku nemáme, to je Golden Seal a má silné antibakteriální účinky. Ale můžeme použít třeba šalvěj nebo nějakou jinou bylinku. Doporučila jsem to, když nemocní trpěli bolestí a lékař mi svěřil, že již brzy zemřel. Pacient usnul a po aplikování zábalu došlo k obratu a uzdravení. Víte, oni se snažili o přírodní léčbu a na přelomu toho, a, nebo v těch 50. 60. letech a toho a 19. století, ale oni taky všechno nevěděli. A tehdy se stalo, že za ní přišla jedna matka a říká, můj manžel, lékař se ho už vzdal, že už umírá a že mu není pomoci, mohla by si něco pro něj udělat. A ona se modlila a absolutně nevěděla, co. A pán Bůh jí dal vidění, že má jít do dílny, kde pracoval kovář a vzít si dřevěné uhlí, které on používal do výhně. Ona ho vzala, roztloukla ho, dala ho, tehdy se ještě nepoužívaly pojídla a zábaly, ale dala ho do normálního plátěného polštáře, do obalu od toho polštáře po vlaku, namočila do lavoru s vodou a tak vlhké v tom plátěném polštáři přiložila na toho človíčka na více místech. A pak to počas, oni to vždycky sundali, když to vyschlo a znovu namočili do vody a znovu přiložili na toho člověka. A zase, až tam nebyla ta voda, až to vyschlo, tak už to ztratilo ty léčebné, nebo tu schopnost přenášení, a tak zase to namočili. No a ona tady píše, že ten pacient usnul, ale došlo k obratu, on se probudil a byl zdrav. Doporučuje také, že je to výhodné na pohmožděná zranění se zánětem při různých úrazech, že daleko rychleji se hojí, a, nebo i oční zranění nejrůznější. Předepsala tento lék s perfektním úspěchem také na toxické výpotky zánětu, tedy hnisající rány, a to všechno bylo odstraněno. Také ustoupila bolest a nastal proces léčení. Zábalím se uklidní také silně zanícené oči. Je to silný prostředek, jež odstraňuje jedy z těla. Takže máme skutečně úžasný dar, který jsme dostali v dřevěném uhlí. A mezi jiné takové detoxikační prostředky patří také hlína. Slyšeli jste o tom, že má antibakteriální vlastnosti hlína a má schopnost vázat toxiny a pomáhá obranným mechanismům v těle. Hlína má schopnost, 1 gram hlíny, to je malá plocha, že? Má schopnost pročistit plochu 800 metrů čtverečních, takže to je ještě větší, nebo přiměřeně stejné jako dřevěné uhlí. A vlastně přitahuje toxiny a také absorbuje volné radikály, neutralizuje špatné pH krve, dusičnanové odpady, působí taky proti radioaktivitě, takže je velmi dobrý jíl, třeba zelený jíl v případě nějaké radiace a podobně. A zase nejlépe funguje s vodou jako takové bahínko, které se dává do zábalu. Můžeme mít obklady na štípnutí vředem, na akné, záněty spojivek, na bolavá místa na kůži, vředy, anebo ji můžeme také vnitřně pít, a například proti průjmu nebo proti zácpě nebo u hemeroidu. Dají se dělat i koupele hlíněné, a to tak, že si nějakou starou vanu necháte venku na zahrádce, dáte si tam hlínu. Ideální je třeba ta červená hlína masnice, která se dá nakopat v cihelnách, tam, kde dělají červené cihly. Ta má silné účinky, a dokáže regenerovat poškozené buňky a obnovovat činnost nových buněk. Stimuluje také tvorbu krve, odstraňuje bolest, redukuje otoky, posiluje metabolismus, odstraňuje kyselinu močovou z krve a také pomáhá proti zánětům i celulitidě. Takže můžeme dělat takovéto lázně, bahení, a nebo hlína je také dobrá při ekzémech, kožních vyrážkách, neuritidách, to jsou bolesti nervového původu, to můžou být třeba ty záněty různých nervů, nebo u jaterních a ledvinových nemocí, při artritidách, dně, lupus, anebo ischiatických bolestech. Doporučuje se ta hlína také užívat vnitřně, a to vždycky před jídlem, a asi tak 10 minutek před jídlem, 1 polévková lžíce. Ideální je ta červená hlína masnice. V podstatě ji dostanete v
každé lékárně v Německu, v Rakousku se běžně prodává jako takzvaná Heil Erde, léčivá hlína. U nás se moc tady toto v lékárnách nedostane. Jo? Ale můžete si jít nahrabat někde právě v cihelnách, kde je opravdu taková oranžová červená půda a ta má regenerační a detoxikační účinky. A nebo potom jíl, který zase má také léčebné účinky, může se používat i vnitřně, i vnějšně. Detoxikačně působí také šťáva z citrusu, je to takzvaný alkalický nápoj, kdy si můžete odšťavnit grepy, citrony, pomeranče a vytvořit si jedna ku jedné šťáva ovocná a voda. A tohle popijete vlastně během třeba jednoho, dvou dnů a tím si vlastně vyměníte svoje tekutiny za alkalickou šťávu a budete mít krásně detoxikované tělo, pročištěné a budete se cítit daleko lépe. Je dobré si udělat třeba jednou za čas i nějaký výplach střev, pokud byste ten půst dělali delší dobu, třeba dvoudenní, třídenní, tak je dobré si udělat jednou za čas výplach těch střev, abychom se neintoxikovali těmi toxiny. Takže já myslím, že jsme si to vysvětlili už, co dělá ta alkalická šťáva. A jinak detoxikace je pro nás nesmírně důležitá, protože nám pomáhá jako prevence předčasných onemocnění. Můžeme zabránit tomu, aby nevznikly a zabránit předčasnému stárnutí. Urychluje tvorbu nových buněk a regeneraci tkání. A také zlepšuje celkově náš zdravotní stav, takže nebudeme tak zatížení celou řadou těch toxinů. Tady vidíte další různé detoxikační kůry, které jsou velmi účinné, například kůra s aloe lékařskou. Můžete ji užívat ráno, v poledne a večer. Můžete si udělat jenom půst třeba s šťávou z aloe. Ale také zeleninovo-ovocná kůra. Víte, že syrová strava samotná je pročišťující, léčebná, takže dá se taky dělat půst s javorovým syrupem, kam se dává trošička kajenského pepře na uvolnění na prokrvení a voda. A i takový půst může být dvoutřídenní, anebo kůra s dřevěným uhlím. A na závěr, jako detoxikační účinky, vám chci zmínit chlorelu. Chlorela nebo mladý ječmen mají také schopnost vázat na své buněčné struktury nebezpečné látky a odvádět je z těla. To znamená, že ta vláknina chytne ten jed a už ho nepustí. Mladý ječmen navíc obsahuje celou řadu přírodních antioxidantů, které vychytávají volné radikály zodpovědné za stárnutí, za rakovinu a aterosklerózu. A vlastně oba tyto nápoje snižují kyselost vnitřního prostředí a posilují imunitu a mají významné protizánětlivé účinky. Tady vidíte celou řadu zdravotních problémů, které pomáhají zelené potraviny léčit. Například chlorela má účinný růstový faktor, který snižuje únavu, má 11x více vápníku než mléko, a hojí bercové vředy, chrání srdíčko, je proti zánětům, alergiím, ale zároveň obsahuje velmi málo se vyskytující vitamin, a to je vitamin B12, který v rostlinné stravě je málo, takže chlorela nám ho dodá dostatek. Navíc průzkumy ukazují, že díky užívání chlorely se zvýšil akademický výkon z 64% na 81%, a to díky vlastně tomu unikátnímu růstovému hormonu, který zlepšuje mentální zdraví. Chlorela také útočí na viry, plísně a bakterie. Je to takové přírodní antibiotikum, ale musí se jí pak sníst více tabletek, třeba 15 najednou. Jinak ta denní dávka záleží, jaké máte velikosti té slisované řasy. Ale my jsme třeba užívali 5 tabletek denně a byli jsme si nechat změřit krev a měli jsme krevní obraz úplně nádherný. Pan doktor nás pochválil a řekl, že vitamin B12 je na ideální úrovni. Takže už těch 5 tabletek denně vám postačí proti únavě, na zlepšení mentálních schopností a také na dostatečné zásobení vitaminu B12. Takže chlorela je taky důležitý adaptogen, takže
se vlastně obuje tam, kde je ten problém a tam pracuje, posiluje imunitu v konkrétním orgánu, má omlazující efekt díky antioxidantům a obsahuje enzymy, které vlastně zase pomáhají tělům proti zánětům. Tady máte různé důvody, proč ji použít na léčbu rán, kožních vředů, infekcí, na posílení imunity a jako fitolátky, které mají účinek proti rakovině. Tak já už vám jenom chci říct, že je celá řada léků, které samozřejmě příroda nabízí, a kdybychom je měli všechny vyjmenovat, tak tady budeme muset být do oběda, ale to, co je důležité, nezapomeňme, že ta nejdůležitější hygiena a pročišťování je čistota našich myšlenek. Psychologové odborníci zjistili, že to je v podstatě nejlepším lékem na deprese, kdy víme, že ty temné myšlenky a negativismus, ty jsou jako černé vrány, které by si chtěly udělat hnízdo na naší hlavě, ale máme možnost, buď to je tam necháme usídlit, anebo je odeženeme pryč a budou pryč. Nezapomeňme každou myšlenku prosít cítem, cožkoliv je dobré, cožkoliv je pravdivé, co má dobrou pověst, co sklízí pochvalu. O tom přemýšlejte. A pokud to je takové, tak o tom přemýšlejme. Pokud to takové není, tak udělejme s tím rázný konec a detoxikujme svou mysl nějakou pozitivní myšlenkou. Protože víte, my můžeme být sice zdraví díky naší stravě a pohybu, ale nikdy nemůžeme říct, že jsme kompletně zdraví, pokud nemáme dobrou psychickou pohodu a také sociální pohodu, tedy šťastné vztahy. Nezapomeňme, že jsme více rozměrná bytost. A také duchovní zdraví je součástí holistického pohledu na zdraví člověka. A Ježíš Kristus, jako náš stvořitel, říká, volej ke mně a já ti odpovím. Když máš problém, spolehni se na mě. Já jsem Bůh, který tě uzdravuje. Když budeš poslouchat má nařízení, mé práva, tak já na tebe nevložím žádnou nemoc, kterou trpěli Egypťané. A jestliže Bůh zaslíbil takovou úžasnou pomoc v zachování našeho tělesného mechanismu, tak se na něj můžeme obrátit také i s prosbou o uzdravení. A on říká, proste a bude vám dáno. Tak já věřím, že zažijete úžasné zkušenosti s přírodními léky a s tím, který slíbil, že pokud je budeme používat s modlitbou a vírou, tak pro nás budou mít nadpřirozené účinky. Tak vám přeji, abyste se léčili a měli hezké zkušenosti. Děkuju.